Zdárek lidi, já jsem velmi rád, že vás můžu přivítat u dalšího dílu z naší řady Pojďme hrát Minecraft a tím už vlastně říkám, že... No máme název naší série. Pojďme hrát Minecraft! Jo! Tak jo, já myslím, že teď už to půjde normálně. Ano, výborně. Takže ještě jednou vás vítám, vítejte u dalšího dílu. Teď z jeskyně bude první část našeho dnešního hraní, protože já jsem si říkal, že se vydáme po stopách těch diamantů, vlastně, které jsem našel poprvé. Nebo to byly první diamanty, které jsem našel tady na tom světě u těch Japonců, té japonské vesničky. A jak jste si mohli všimnout, tak já jsem vybaven dneska. Dneska mám zbraň sebou, mám poměrně, no řekl bych dost nábojů, ale nevím. To uvidíme za chvilku, jak se mi bude dařit šetřit náboje. Každopádně, potřebujeme opravdu úplně všechno. My potřebujeme uhlí, my potřebujeme úplně prostě brát každou rudu, na kterou tady narazíme. Ale to chápu, že by vás zase mohlo trochu nebavit, takže to tady třeba spolu teďko na chvilku budeme se procházet, projdeme tady spolu nějakou tuhletu jeskyni, zkusíme spolu prožít nějaké dobrodružství, no a já se sem případně potom vrátím, abych všechen tenhle ten bordel, jako je koul a tak dál, dovytěžil. No a my se teďko chceme dostat mnohem hloubše, já vím, že to je tudy... Ano, já v to doufám. Jinak musel jsem dát pryč tu minimapku. Jo, je to tudy. Tu minimapku, protože prostě minimapa absolutně nefungovala. Ne, nefungovala, ona funguje, ale do té doby, než zapnete Fraps. A já se teď trošku podivuju, ale jo, máme difficulty normál, že proč... A tady v té bedně byly ty diamanty. Takže to jenom tak na úvod. A koukám, že jsme... Jo, že tady máme opuštěný dolík, takže já nevím, jestli projdeme opuštěný důl. Hele, tak to je úžasný. Pumpkin seeds, ty nepotřebuju. Jako úplně nevím, nejsem si jistý, jestli to tady prochází. Hele, další bedna. Iron sedlo, dobře, ale melouny, ty si vzít můžeme. Jako nevím, jestli to tady prochází, mě si líbila tahle ta díra. Ta se mi fakt jako líbí. Takže já se tam asi půjdu podívat. Nevím, jak jsem na to s torčkama. Možná ale to uhlí nějaký nakopat se mocha, protože koukám, že jsem si sebou žádné do zásoby nevzal. No, však po cestě někde na něco narazíme. Já říkám, stejně se sem pro ten iron a pro spoustu... Op. Vrací potom, budu vracet. Oh yeah. Oh, viděli jste? Hele. Hej, to nemá žádnou... Wow, ta účinnost je strašně malá. Ta účinnost je strašně malá. No, ale to se nedá nic dělat. A to bude dobré. Tyjo, kolik máme nábojů? Ještě hodně, ještě dobrý. Tyjo, to je super, ale do příště udělám teda možná jinou zbraň ještě. Běž, táni ke všem čertům. Oh! To je pecka. Tyjo, to je fakt super. Tak, počkám. Tady máme tohle. Dobrý den. Tak toho vezmeme normálně mečem. Tak jako zombík má větší výdrž, nežli skeleton. Ano. Ano, a tady budou někde pavouci, takže tím směrem asi nepůjdu. Jo, dobře, tak jo. Jako, já ho asi nebudu ničit ten spawner, protože by to byla škoda. Aha, jo, jenom by to chtělo... se dostat takhle na druhou stranu. I jo, torčku jsem tam chtěl dát. Aha, já myslím, že to bude nějaký dungeon a ono nic. No dobrá, počkej, já mám moc věcí takových jako nesmyslných u sebe. Jako takhle. Tak, to jsme chtěli. A možná toho pavouka rovnou, že ho teda sejmeme. Wow, ono jich je tam nějak hodně. Tak jo, pojďte kuci, pojď dolů. Au. A ještě jeden. Taky, tak. Výborně. Takže to by bylo. A já si ten spawner určitě nechám, ale teď mě tak vlastně napadá, že já mám vlastně... Ano.
si ho nechávat ani nemusím, protože já mám opuštěný důl pod svým barákem, takže by to možná bylo zbytečný. Přece jenom je tohle to poměrně daleko na to, abych si tady udělal nějakou farmu. A potom se tady, až sem se jezdil levelit, to by bylo docela zbytečný. Takže... Čekejte, to se tady zamotávám čím dál tím hloubš. Jinak, mám stále diamantový krumpáč, vám to může přijít třeba, že jste vlastně viděli v minulém dílu, že jsme si enchantovali, chytli jsme efficiency 4 a když se podíváme na podrobnosti, tak i tenhle ten je efficiency 4, ale věřte tomu, že tenhle ten krumpáč už je, tyhle, to je asi třetí nebo čtvrtý snad dokonce krumpáč diamantový s úplně stejným enchantem. Já mám trochu tak jako blbý tušení nebo zlý tušení, že snad tady ani nefungují jiný enchanty než efficiency 4 na 30. level u diamantového krumpáče, takže fakt radost. Hele, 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 to je pán, to je pán, to je pán. Oh yes. Pojď, tady máš. Já už vím, kdo ty seš, ty nejseš hodnej pán. Hej, to je bomba, to je bomba, ta pistole je úplně výborná. Ale ty jo, mohl jsem udělat takového sapra, ty jo. Tak to uděláme do příště, to si uděláme nějaký ozbrojen kovbojové. Jo. No, říkal jsem, že nebudu to brát, že, ale tak, hele, my budeme potřebovat za chvilku natorčky, ano, budeme potřebovat natorčky, takže ono se to hodí, určitě. Ono, tohle se nestratí, ale, škoda no, mohli jsme mít fortune ty vado klidně, ale jako nechce mi prostě padnout, no. Takže, počkej, takže se odsaď takhle zdekujem, tady máme ten spawner jeden, ten je obsazený, tady máme, něco, nevím. A my jsme chtěli níž, my jsme chtěli určitě níž. A já jsem se tady zamotal. Ano. Tak půjdeme níž, no, ale to jdu asi špatným směrem. Wrong way. Jinak dneska toho máme opravdu zase dost na programu. Já jsem zvědavý sám, jak to stihnem. Asi každé té části nebudu věnovat tolik času, jak bych třeba chtěl. Říkal jsem, tady to spolu proběhneme jenom takhle ten základ a já se sem potom zase odskočím prostě dozbírat všechny ty věci, všechny ten materiál. A proč potřebujeme hodně materiálu? No tak to až budeme doma. To až budeme doma, protože já bych vám rád představil své plány nějaké do budoucna. I když zase já a plány, hele, kudy kam. Počkej, takhle tudy. Jo, to je ono, tady je ta cesta. Oh yeah, Creeper! Pan Creeper! Oh yeah! To je bomba! To je bombový, hej, to je jeskyně, obrovská jeskyně! A dostáváme se na nižší a nižší levely. Postupem času se Rupík probojoval až na úroveň 19. Již mu zbývá pouhé čtyři levely, aby se dostal na úroveň diamantů. Aha, tady byl pán a já jsem se ho skoro zase lek. Pojď. Počkej, tak já zkusím tě. Jo, já jsem si vzal totiž i tenhle ten meč. Kdyby tady náhodou nějaký. Stop it! To je úplně výborný. To je vynikající. To mě baví. To mě hrozně baví. Hele, emeraldík. Po kom jdeš? Bing, bong, pojď. Bim. Další, táta. Když oni jsou docela držáky, hele, a oni ze zhora skáčou zombíci. Počkej, jak já se tam snad půjdu asi podívat, ne? Jo, počkej, já jsem se tam chtěl jít. Ježíš, co to je? Co to je? Co to je? Nějaký slizák. Počkej, tak tohle to odložíme. To je dobrý meč na ty vlkodlaky. Já vím, že jste mi to i říkali, vyčkej, ne, tady nikde nic není. Nic tady není. Ty jo, já nevím, proč jsem šel. No, nevím, proč jsem šel. Já to vím, proč jsem šel sem, že jsem si říkal, že tady bude velká jeskyně, že je tady, takže tady třeba najdeme i nějaké diamanty nebo nějaké takové ty lepší suroviny. Čekej, ale mohl jsem určitě prozkoumat ten opuštěný důl, co mám pod barákem. A bylo by to i blíž, hele, ale tohleto zlato si třeba jako můžeme vzít. Jo, tohleto je ten Silver fiška. Dobrý den.
Tak. No já se těším, až tady zvládneme tuhle tu část toho dnešního dílu. Emerald si vezmu a potom si ukážeme, co doma. Ty jo, na to se strašně těším. Co to je? Ježiš, potkan, potkan. Hej, potkan. Krysa jedna. Potvora. Počkejte, úroveň 19 furt, já si myslím, že jsem šel níž. Tak nešel. Chyba. Chyba tady. Nic, ale tohle vypadá jako, že je opuštěný důl. Skoro. Hej, zase? Zase? Kolik vás tady je? Jako kdyby tady byl end, tak se jako nezlobím, jo? Nebo end. Tady by nemohl být end, ale stronghold samozřejmě. Ne, že bychom na něj takhle lacině narazili, to se mi stalo. Kdo jste na mě koukal, kdo jste koukal na moji sérii tenkrát single playeru, tak to se mi tenkrát stalo. Takhle levně jsem, strašně levně jsem narazil na stronghold, nemusel jsem ho nějak hledat, vlastně jsem kopal koleje pro svoji dráhu. A vlastně při tom kopání jsem narazil na stronghold a myslel jsem, že tady to zabedním, ne. Nic. Dobroš. Čekaj, jak se odsaď nějak zkusíme dostat? Tam nahoru, tam to bylo zajímavý. Tady jako to moc zajímavý není. Co tohle? Jo, počkej, tak tam se podíváme. Chce to víc potvor. Kde jste potvory? Oh, tady máme ty emeraldíky. Sice nevím, ale tak jako vezmem si ho. Vezmem, protože nechávat to tady zase by byla škoda. Přece jenom... A vesničanů máme dost, takže bude s kým obchodovat. Tady si možná takhle ještě nabereme nějaký ten kou. No, ale tohle to si vytěžím potom za kamerou, protože je zbytečný to tady teď se tím zdržovat, když toho máme před sebou ještě dneska tolik. Tak, neschořet. Dobrý, to jsme zvládli úspěšně. Šup. Tak jako dobrý, tak to je jako všechno, jo. Tak ne, počkej, tady ještě, tady to bylo. Oh, to je úžasné. Úžasné, jak Lenka v říši divu. Ty jo, tady se jako podíváme, víš? Hej, tady nejsou žádný potvory, jak je to možný? Nikdo není, nikdo nechce mou krev. Třeba fakt jako vlkodla, kdyby tady byl. Tamhle se podíváme, tam to někam pokračuje. To jsem nevěděl, že když začnete plavat, když plavete a začnete jíst, tak přestanete plavat. Měl bys plávat. Hop. Tak, takhle níž a určitě tady bude 40 diamantů. Ano, sice hnědých, ale to nevadí. Tak si ho vezmem. O, tady to někam pokračuje, dobrý den. O, tady máme emerald. Super. Odteč. Odteč. Zmiz. Ty jo, to je fajn. Hej. Zmiz, kosko. Aha. Podíváme se tam, určitě se tam podíváme. Redstone taky beru. Beru vlastně redstone, ale teďkom víceméně z toho důvodu kvůli levelům, protože... Aha, já nemám místečko u sebe, tak diamanty asi nevyhodím, že jo, tak to radši ten redstone brát nebudu, ale tady se vezmu ten emerald, tak. Hej, my vlastně máme dva diamanty, ta dnešní mise už byla úspěšná. Wow, bože, to je obrovský. No, tak to bude super. Hele, jo, ale to bude ten dungeon, to asi nic neznamená. Že jo, že to je ten dungeon. Hej, to si děláte prdel. Pardon, ježiš, pardon. To si fakt děláte srandu. Ty vole. Tak to je bomba. Tak to je prostě bomba. To si snad děláte fakt humor. Ty jo. Tak jako dobrý. Hej, tak to je fakt masírka. Ty vole. No neříkám, že bych neměl radost, samozřejmě. Ty vole, my jsme našli stronghold, jako chápete to? My si prohledáváme jeskyni jenom tak jako... Honza diamantama a normálně máme stronghold. Tak to je ovšem úplně bomba.
Ty vole. No tak to je hustý. A přitom jsem před chvilkou jsem o tom mluvil. Hele, další dva diamanty. Oh yeah. Tady máme ironový meč. Tak já ho možná tady takhle jenom vyměním. To jabko si tady nechte. A nebo já si ho vezmu. A vezmu si i tohleto oko. Ty vole, no tak to je úžasný. No tak to je fakt jako... No. Ach bože. Jo. No já tak nemám trošku slov, protože aby se mi tohle to stalo po druhý, takhle úplně fakt lacině narazit na Stronghold, tak jako dobře, no. Tak ten si potom někdy zase projdeme, to nebudu teďkon... Tam máme lapis. Tady si to teda osvětlíme. No, hop. A já jsem si říkal, že bych se... Tyva, já si myslím, že to je ten dungeon, tak jako jsme ho máme vlastně pod barákem. Jaká je to úroveň? 11, tady by mohly klidně být. Jak se říká, ale kdo chce víc nemá nic, teď čekám, že mě tady někdo štrejchne a budu vlávět, jo. No, já to radši nebudu riskovat. No tak to je bomba, tak to je, to mi zpříjemnilo hned ten dnešní díl zase trošku. Nečekané, opravdu velmi, velmi nečekané toto. Ach jo. Tak ještě se ale podíváme takhle sem, tady na tu druhou stranu. Jo, já tady furt slyším rachtání kostí a to je to tak jako nepříjemný trošku, protože pro mě vystřelí takový nějaký šmudla a pak se tady budu koupat v lávě, ne, se vším. To bych fakt nerad. Samozřejmě lapis taky beru díky jeho vlastně, jo, díky tomu, kolik z něj vezmete levelu, když si ho vykopete. Jako experience. Zkušenosti zkrátka. No dobře, tak já si to asi budu muset napsat. Já si to tady nějak napíšu, nebo nenapíšu, nebo... Protože já nevím, jak jsem se sem dostal, že jo, jako to je... jsem na 17. No já to asi pořeším tak, že se tady prostě... Vykopu, anebo víte co, my bychom teďko spolu mohli ještě najít tu místnost, kde jsou silverfishky a koukám, že mi docházejí torčky. Jo, takže potřebujeme, ano, potřebujeme trošku víc torčí. Najdeme tu místnost, no a já se potom vykopu nahoru. A budeme pokračovat asi, přemístím se domů a budeme pokračovat tam. Ale každopádně jsem si říkal, že bychom, počkejte, tak to zkusíme najít, když ono je to tak obrovský vždycky. Jo. No ještě by tady klidně mohl být, ježíš, já jsem se to lek, fuj, já jsem se toho lek, pane bože, co to bylo? Co to bylo, pro boha? Fuj, ty jenom... Fuj, co to bylo? Ah, creeper. Ej, zasek. Ne, to bych tady prozkoumával zase jeskyni. Co je, hele, diamanty, oh yeah! Výborně. Hej, pokom jdeš. Super. Ty jo. Teď jenom doufám, že... Ej, dobře. Čtyři. Oh yes. No tak jo. Tak to je opravdu vynikající. Ty jo, když se daří, tak se daří. Ale teďko by mě někdo mohl klidně schodit do toho. Ne, já to fakt radši nebudu tady pokoušet. Já se zkusím dostat někam. Někam, kde to pro nás bude mít trošku význam. Ale... Bože. Budeme se muset asi vrátit. Já jsem se tam lek tý potvory, já nevím, co to bylo. Tak počkej, kudy to bylo? To bylo takhle...
tudy. Ano. Hop. Zbraň. Hej, co to je? Hej, vlkodlák, vlkodlák. Pum. Ty vole, to skáčou kosky? Počkej, ale já si na toho vlkodlaka asi vezmu... Ano, co to zase bylo? Hej, to je... Počkej, my to uděláme jednoduše. Ne, já jsem nechtěl. Co to je? Hej, ty nejdeš zničit, nebo co ty seš? No, já si myslím. Je to do toho nejde bouchat? Aha. No jo, vlkodlak. Čekej, já se pod tebou takhle nějak prokopu, hošánku. Jo, hele, tak to je bomba. Super. Ušetřili jsme trošku náboje. Tak to má vypadat. Kamenný nástroje, ty nás asi nezajímají, ale já jdu zase úplně pryč, tyjo. Já jsem chtěl najít tu místnost. No, to není úplně tak jednoduchý se tady vyznat, hlavně když se před váma objeví jakýhle tuponi. Bože. Puste mě ven. Já vím, že minule jsem s tím měl taky problém to najít, ale... Je to jenom otázka času. No, jak je to rozhlehlý teďkon. Tam, jak byly ty truhly. Já bych se vrátil tam, jak byly ty truhly. Tam, jak byla ta fontána. Ono... To chce najít tu fontánu. Tady byly truhly. Čekej. Tady je ta fontána. Tady je fontána. Já si myslím, že nejsem daleko od toho. Já už jsem... Je pravda, že jsem ve Strongholdu takhle už nebyl. Hele, to je hodně dlouho. Tady je... Jo. To je ta podlaha nahoru, truhla, truhla, nic, ježiš, další! Umři! Hej, on dal Ironovou lopatu, jo, no dobře. Ty jo, ale já mám... Ne? Jo, dobrý. Hej, zase slyším nějaký ten zvuk. Hej, co ty seš zač? Ty jo. Krysa? Ale ta je bílá, ta bude hodná. Jo, ta bude hodná, pry. Umři, ty potvoro. Já jsem za sebou nechal tolik věcí, respektive tolik truhel. Vím o tom, pamatuju na to, ale tady je to slepý. Ty jo, to dneska bude to jenom prozkoumávání Strongholdu, no tak to jsem teda vůbec jako to jsem fakt jako neplánoval teda. To asi to necháme na jindy, když jsem zase tady jo, tak to se to nechávat na jindy, to se mi moc nechce. Pečkej, ono už to nebude tak daleko. Ježíš Maria, Kristovi nohy. Teď jsem ti nic neudělal, počkej, ještě najdu, tak tě zabiju. Krysa, dobře. Pojď. Mí. Ale vteřinku, já jsem na to... Nechal jsem za sebou ty truhly. A já jsem si říkal teďkon, že bych je možná mohl se do nich podívat, jo, takže... Nic moc, ale ty kaloty jsou dobré. Takže aspoň to. Šup, a možná si dám ty chleby, si vezmu, i když jídlo nějaký mám ještě. Jo, pak byly tady, hele, a my možná budeme muset vejš. Česta a krumpáč, super, tak tohle to tady můžeme nechat. Krumpáč, chest plate, ano, počkej, kaloty ne, takhle, pojď a odevzdáme. To bude tady. Jop. Jo, tady jste, viď? Potvory.
Fajné, fajné, takže to jsme našli a já tady někde teda... Někde tady vykopu nahoru. Jo, tady bych se mohl vykopat klidně nahoru, tady to vypadá, že tady ještě máme nějaký emerald. Takže dobře, takže jsme to našli, bylo to takhle po schodech nahoru, fajn, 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 tady jsme byli v této čestě. Já už jsem se chtěl jenom podívat tady do tý, ale zlato, fajn, tak to si vezmeme ještě takhle pěkně. A tady jsem se chtěl podívat ještě nahoru. Ježiš, tam je někde nějaký ocas. Tady takhle. Umři, umři, umři. Ať seš, kdo seš, ty vole, jaký robot. A tady je chleba. Aha, dobrá. Tak jo, takže. Dneska to tady ve Strongholdu považuji za uzavřený. Já si myslím, že takhle nám to teda stačí, že jsme získali až no, mnohem víc, než jsem si vůbec na začátku dokázal představit. Že dneska prozkoumám, takže to je fakt jako, je to hustý, je to fakt dobrý. No a tak jo, takže se uvidíme u další části. Hej, hej, počkejte, já vám to ještě musím zapnout na chvilku, jenom kdyby mi tady ten dal pokoj. To jo, ale on má nějaký enchantovaný luk, dobře on. Ale sledujte, hele, tady máme asi ten. Počkej. Jakože dungeon. Jo, a vypadá to, že bude na skeldy. Au. Počkej, nebo to není? Aha. Tak to jsem si myslel. Jo, je to. Hele, tady. Ježíši Maria. To je bomba. Já jsem si říkal, že půjdu domů. Nebo není? Počkej. A kde by se tady vzalo ten cobblestone je? Dobrý den. Běž. Oni se někde rodí, ti skeldové. Umři. A jsou nějací rychlí. A já bych se měl najíst, protože se jinak nebudu healovat, ale... Tak teď jsem z toho zmatený teda, jak lesní včela, protože... No tady pod tím štěrkem musí být... No jasně. Tak to je úplně bomba. Ty má další pecka. Ani nějakou truhlu nenechali. A já mám lopatu přece, ty jo. To tady budu dělat mečem, jo. Ne. Žádná truhla. To vůbec nevadí. Jo, tady je truhla, hele. Oh. Oni střílejí nějak rychle, ty jo. Co se to s nima stalo? Takže, brnění na koně, name tagy, a já jsem úplně plný věcí, nemám to kam dávat. Tyjo, počkej, tak možná tohle, vezmeme ten štěrk. Ano. Ten štěrk já potom budu ještě chtít. Tohle to tady můžeme všechno nechat. Fajn. Tak jo, tak teď jdu pokračovat v kopání cesty vzhůru do bezvědomí. Tady máme, jo, knížku. Hej, tamhle je další ta potvora. Robot, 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 ty jste panicili. Nebo co? Jak to zpívali, já tyko nevím. To je obrovský. Ne, já na to kašlu. Krysa, tady nahoře? A seš ty normální holka? Běž pryč, další tamhle dole. Ježiš, tady někdo bouští na dveře. Tak nic. Počkejte, kde já jsem to kopal, že jsem se vykopal. A viděl jsem to. Jo, takže jsem se ztratil. Ne, tady jsem se kopal. Jo, tady takhle ze zdola. Fajn. Dobroš, dobroš, dobroš. Jdu pokračovat. No, vzhledem k tomu, že jsme běháním po jeskyni strávili celkem dost času, fakt jsme tím zamázli 30 minut, necelých 30 minut, a tak nám už nezbývá zase tolik času na to, abychom blbli s tím dalším, to, co jsem měl na plánu, ale tak musím, hele, v rychlosti to zmáknem. Akorát já jsem chtěl ještě, teďko mě láká, já nemám, ježiš, jsem si splet, že nemám meč. Pičky, já fakt nemám meč. To nevadí, jdem střílet. Hej, kam zmizel? Vždyť tam byl ten velký pán zelený. Tak jsem myslel, že zastřelíme ogra. Ach jo. Hej, vlkodlak, ale toho pistolí ne, protože to je škoda nábojů. No nic, prdíme na to. Takže, vyspíme se?
a pustíme se do toho. Já jsem totiž chtěl vám ukázat ty svoje plány. Tak já jsem tady, jak vidíte, jsem si udělal takovouhle bedínku, kam můžeme si skládat svoje nástroje. Já jsem původně myslel, že do téhle poličky si dám i svoje jakoby zbraně, ale ono to tam bohužel nejde. Nejde, nejde, nejde. Jinak tady vidíte, jsem si udělal zabudovanou televizi. Oh yeah. A koukám na Sněhurku a 7 trpaslíků. Tohle to je ten princ, co ji zachránil. Takže mám vestavěnou televizi, to je úplně awesome. No a já jsem ale chtěl teďkon vzít si. Tohle to spadlo z někoho, teďkon vypadlo. Někoho jsem tady zabil, než jsem pustil točení. Takže tohle to si vezmu, tohle to si nechám, dobrý. Jo, teď jsem vlastně koukal ještě i na nějaký video. Ohledně modu, který tady máme, to je ten furniture mod, ten nábytek, tak tam je možný udělat si ledničku a tohle ten rotten flesh, to zkažený maso, zmrazit a uděláme z toho normální maso, což je fajn, což je bomba. Někdy to využijeme. Každopádně teď v tuhle chvíli. Jsem si chtěl vzít, jo, nějaký že stavební, jakože tohleto materiál. Dejme tomu. A představit vám něco. Moje plány do budoucna jsou takový. Tohle to je vlastně baráček, který samozřejmě... Já jsem si nevzal... Ne, já nemám prostě meč, já jsem si nevzal nic. A nebyl jsem připravený na takovýhleho tady ušáka bílýho. Možná jste teďko zaslechli, lítá tady u nás helikoptéra, protože tady byla zase nějaká akce. Zase blázni tady pochodovali. No, jo, moje plány. Moje plány do budoucna jsou takový, že si tady postavíme nějaký... Co to je? Dobrý den, to je srdce, ne? No jo, wow, a co s tím? To se dá sníst? To asi ne, co? Bomba. Dobře, totiž... Já jsem si zapomněl sebou něco vzít, sice jsem si vzal ten cobblestone, ale ještě se budu muset vrátit dolů. Protože pro ty z vás, kteří že jo, hrajete takhle jako já třeba, máte takhle taky stažený ty módy a chcete prostě trošku jiný bloky a nemáte na to módy, tak jako já tady nemám žádný módy jakoby na jiný bloky, tak ale máte jiný možnosti a tou jinou možností je právě mod, který jsme přidali minule, a to je ten Carpenter's Block. Já vám musím ukázat něco a to je úplně bombový prostě. Já si tady vezmu tohle, co si ještě tady vezmeme? Jo, počkej, ještě tady dole máme vlastně sněhuláka a máme tady nějaký ten sněh. Dobrý den, tak já si tady vezmu takhle trošku sněhu. A musím vám to ukázat, protože to je úplně super, super prostě, co se tady s tím dá všechno dělat. Já vám to ukážu jenom tady. Dobře, když už jakoby vás nebaví ty základní bloky, které tady prostě jsou, jako je cobblestone, nebo jako je, jsou prostě stone bricky, nebo jo, prostě ten základ, který tady je, a chtěli byste něco jinýho, tak to jiný vám dokáže nabídnout právě tady ten mod, ten Carpenter's Block. A fakt je to úplně super. Já třeba jenom, jo, to je Block of Coal... tak chviličku vydržte, Block of Coal, já ještě ho rozšířím. Jo, tak to nevím, jestli ho rozšířím, ale musím, protože my ho budeme i potřebovat. Jo, tady jsou, obsidian. Jo, já jsem ještě teďkon těžil obsidian, vidíte, že ho máme celkem dost. A těžil jsem proto, že budeme chtít do netheru, ale to dneska nezvládneme už, takže do netheru slibuju, tam se vydáme příští díl. Tak, teďkon s tím Carpenter. S tím Carpenterem. Vy můžete samozřejmě tady na ten blok, který si vyrobíte, tak to můžete takhle osadit pěkně různýma blokama. Dejme tomu a ještě tu hnědou vlnu. Třeba. A teď tady jsou takový dva nástroje. Jeden je Carpenter's Chisel. A tím nástrojem vy dokážete z toho udělat, podívejte, jo. To je prostě, hele. Tš, oh yeah. Tak to je prostě bomba. To je prostě bomba. A najednou to má v strukturu cihel, tak jako jsou vlastně, že jo, tady tyhle ty briky, teď já nevím, jak se to jmenuje. Stejně tak je to i u toho obsidiánu. A to vypadá to úplně krásně, z toho se dají prostě dělat najednou úplně jiný struktury. A samozřejmě čím jo, víc budeme na to klikat, tak tím zase jiný získáme
a jiný struktury, stejně taky u toho sněhu. Třeba tohle to moc nevynikne, ale není to úplně špatný. Nebo potom takovýhle, takováhle bílá zeď, to je prostě, to je pecka, to je pecka. Takže tady s tím, tohle ten krásný takovýhle, my si vyhrajeme. Tohle je ten zdobený. Tady s tím my si budeme, tady s tím si budu teďkon hrát, protože fakt je to nádherný, je to výborný. A budu si hrát v tom stylu, vy víte, jaký styl mě se líbí, takže uděláme si tady, zase si postavíme, tam to necháme a určitě to dostavím. A každopádně někde tady, takhle, si postavíme ten můj oblíbený, vysoký nějaký New Yorkský dům, takový pěkný. Uvidíme teda, jak to dopadne, ale myslím si, že tady s těma, navíc vlastně každý, ještě to jsem taky neřekl, každý ten blok potom, který máte, tak vy z něho můžete udělat, že jo, buď teda half, jo, jenom, můžete mít i schody takovýhle, nebo zase jenom takovou tenkou stěnu, jo, což asi použijeme my, prostě nekonečně, nekonečno možností, takže my to zase z toho sundáme. Nekonečně možností, já myslím, že tohle se vám bude líbit, protože se to líbí samozřejmě i mě teda moc, fakt se na to, na tu práci s tím se těším, protože to jsou, říkám, to jsou nový, stejně tak ten Block of Coal, ten taky vypadá úplně úžasně, jo? Když ho dáte do toho Carpenters bloku, tak to vypadá taky skvěle. A já jsem, jo, ale já jsem chtěl vyzkoušet jednu věc, ale to asi nepůjde. Když si uděláme mříže, takhle si uděláme bars a zkusíme to do toho, ale ono to, to nepůjde. Jo, to mě nenapadlo, no. Jako sklo samozřejmě, že jo, vy můžete do toho carpent bloku dát i sklo. Hej, jde to! No tak to je bomba. Tak to jsem netušil, že půjde. Já jsem si teda nejdřív myslel, že to na sebe tu texturu vezme, ale... No tak to je dobrý. Oh, tak to je bomba. Tak tím to úplně má nabírá prostě úplně jiný směr, jo. Tyjo, to je hustý. Počkej, já tady asi nemám víc koulu u sebe. Mám koulu, tady mám koulu. 4, to je jedno. Tak to zkusíme. Plus tady ten bude 5. Tenhle nepoužiju zatím. Bloky u sebe mám. Bude málo. Počkej, jak já to ještě zkusím tady z toho. Jenom něco vyzkoušíme, jenom prostě se... Takže 8, jo, takže 3. To by bylo 1, 2, 3. Bum, bum, třeba, jo. Teď kon, dejte mi toto. Ano. Toto. Samozřejmě to dáme i sem. No, tomuhle dáme teď kon texturu toho. Toho blokovkou. Navíc vy vlastně to můžete i kombinovat, jo, takže vy tuším, ano, na jednu stranu, jo, to můžeme prostě si s tím dělat fakt jako, tyjo, neuvěřitelný, neuvěřitelná. To je bomba, počkej, tak já ten sníh vezmu, ten nechceme. Tak, jo, počkat. No tak. To bude takhle po každý blbnout, jo. Prostě si to člověk se s tím musí vyhrát trošku. Hop a hop a... Jo. Ty jo, třeba ne takhle tu černou, to je jasný, že by se tam hodila jiná a možná prostě fakt z toho udělat jenom sloupky, i když zase... Sloupky tady nejsou, no, sloupky bych musel dát jiný mod, ale počkej. Bum, bum, bum. A... Tyjo. Jako musí si s tím člověk hrát, no. Nebude to úplně tak hned, ale prostě tím to získává úplně nový rozměr. To musíte říct, to musíte prostě uznat sami, že... To fakt najednou je to... Má to úplně jiný ty, no. Jiný grády, tyjo. A tohle to se mi líbí. Tyjo, to se mi moc líbí. Takže, tímhle se budeme zabývat někdy jakoby příště. Já si takhle zase ty bloky vezmu. Co to tady skákalo? Jo, to byl blok. Tímhle se budeme zabývat někdy příště, možná zkusím už do příště něco si připravit, jakoby dopředu. Já nemám u sebe, mám sekeru. Akorát, jo, žádný jakoby zvuky to nedělá, no.
Zkusím si do příště něco připravit. Buď. No, nevím, jestli ho úplně postavit, protože to byste mi zase říkali, že jsem toto. Tady ten každopádně doděláme, toho se nemusíte bát, tady ten dostavíme, tady bude prostě bazén a tady bude ta terasa. A tady ten bude jakoby postaru, prostě tady ten dům, který tady postavíme, tak bude jako postaru, ještě taková ta vanila, takový ten vanila dům. A vlastně z celého tohohle bych potom chtěl udělat takový jeden ranč. To z toho udělám jeden takový ranč velký, oplotím ho, zase třeba tím bílým plotem, nebo můžu vlastně udělat i elektrický plot. Až takhle za ty dýně, protože tady jsou vlastně ovce, slepice. A tamhle ta cukrová třtina, ten sugar cane, s tím, že vlastně to bude ranč, že jo, a chlapík, že jo, majitel tady toho pozemku, prostě nechtěl prodat ten svůj pozemek městu, aby na něm mohl postavit tak ten typ budov, jako jsou ty New Yorkský. To bude super, to bude úplně, já už to úplně vidím, jenom to teda představuje hodně práce, spoustu času, no uvidíme. Každopádně to bude dobrá práce, protože to je takový, to mě baví, mě prostě baví jakoby si stavět, že jo, stavět baráčky, to je fajn, to je prostě Minecraft, můj Minecraft. A já jsem teďkon i koukal, jestli někdo z vás má nějaký nápad třeba ještě na nějaký další mod. Nepište mi teďkon v tuhle chvíli, nepište určitě minimapku, protože jo, s tou minimapkou nevím, buď bych musel dát jiný tip, ale tahle ta, kterou jsem tady měl, tak úplně nespolupracovala, protože se to prostě sekalo. Takže já jsem třeba našel more blocks mod, víc bloků prostě, ale nesmí to přidávat orečka, že jo, nebo jo, protože kdyby to přidávalo orečka, tak to absolutně ztrácí smysl, protože to si nezahrajem, jo, to, nebo ty orečka nenajdem, že jo, protože já jsem tady proběh docela, jakoby, jo, to si počkej, a půjde do toho to kladivo? Hej, dobře, bomba. Super, já si tady těch poliček budu muset udělat víc, no ale to je, to bude fajn. Takže klidně, pokud byste znali nějaký módy, který přidávají dekorativní bloky, který třeba vypadají hezky a ty bloky se dají prostě vycraftit, je to nějaký jenom zlepšení, dá se to vycraftit tady z těch jakoby vanila bloků, tak mi to určitě napište. Ale pokud jsou ty bloky závislí na orečkách, které se generují ve světě, tak mi to nepište, protože ty já sem nepřidám, že jo, to prostě nevím, kam bych pro ty orečka potom musel, protože říkám, proběh jsem toho docela dost a na proběhnutém světě nebo už vygenerovaném, tuším na načteném čanku, už se to asi generovat nebude. Takže tolik teda ke Carpenters blokům, to myslím, že se vám bude líbit. No. A poslední věc, kterou ještě jsem chtěl do toho dnešního dílu, tak je, to jste vlastně neviděli, sorry, já jsem to vyprul, jste vlastně neviděli, ten pokrok, co se týče tady mé vesnice, tamhle si můžete všimnout, že Market už má na sobě ty zlaté bloky, měli jste pravdu, já vám moc za to děkuju, za tu radu. Tady bylo zapotřebí, aby vznikla jedna budova, ta budova byla, to byl ten ohol otoč, nebo jak se to jmenuje, co já vím, ohol otoč, něco takového, na druhé straně. Já si nespomenu prostě na název té budovy, to je jedno, je prostě nějaký otoč a ten byl zapotřebí, protože ten jakoby teprve vyrábí tyhle ty nebo dokáže vyrobit zlatý bloky, nicméně bylo zapotřebí jim prodat hodně zlata a kromě zlata teda hodně stoneů a hodně sandstoneů. Opravdu hodně, to jsem tam jakoby dával kvanta. A ještě teda pět bloků jim zbylo, až budeme na něco potřebovat. No, takže jsem tady s nima trošku takhle operoval stone 148 a já nemám u sebe stone. No a kromě toho, že tady teda takhle krásně oni vylepšou ty budovy, už přece jenom je to taková doba kamená trochu a stoneová, prostě nebo stone, kámen, to je jasný. No, to je jedno. Tak, pozor, vytvořili tady moji májové novou budovu a tou byla Great, nebo to je Great Pyramid. Máme takovouhle pyramidu krásnou, kterou si tady postavili. Vlastně postupem času. Na tohle bylo zapotřebí docela dost stoneů, tuším něco přes 1100 kusů stoneů, nějaký dřevo, bookshelves a to je asi všechno. Jo, tady vlastně vidíte potom ten spodek nebo ten vnitřek té pyramidy. Jo, vypadá to moc hezky, jsem s tím spokojený, jsem rád, hezky to tady postavili, ta vesnice vzkvétá, opravdu s nima stačí obchodovat a koně už mám zase tady, je mi to úplně jasný, on prostě, hej, vždycky skočí sem dolů, no.
Stačí si ma jakoby obchodovat a vznikne vám prostě takováhle super vesnička. No tak jo, takže přátelé, my se tímhletím dneska asi rozloučíme. To bude pro dnešek všechno. Do příště, nebo pro příště, my určitě už navštívíme ten Nether. Já zkusím do příště si nějak pohrát s těma Carpenters blokama, zkusím naplánovat nějakou teda tu první stavbu. A pokud to půjde, vzpomenu si a budu schopnej, tak třeba něco natočím, nějaký záběry, co to je? Nějaký záběry z toho, jak třeba stavím, nebo že něco dělám, no takže příští díl se můžete těšit teda na Nether a to je asi tak všechno. No a mnohem víc samozřejmě, mnohem víc věcí, nebojte, nebude to nuda. Takže mějte se do té doby moc krásně, ještě jednou díky moc za shlídnutí a mějte se, čabájes, papájes, ahoj.